Control Diamond. Jedinou částí na revoluční Diamond Forte s cínem poprvé i prokoupí Boustra, Bazy a Šlachy. Žijte naplno jako 100 000 spokojených uživatelů. Vyzkoušejte i vy DS Control Diamond. Mimořádná účinnost za mimořádnou cenu. Místo zdolavého vyhledávání a zbytečného utrácení vám Trivago pomůže najít ideální hotel za tu nejlepší cenu. Jděte na Trivago a napište tam si konečku. Nějakou cítím, vydajte datum příjezdu a odjezdu. A hledejte. Můžete snadno porovnat všechny hotely, které odpovídají vašim kritériím. A najít pokoj, který pro vás bude ideální. Můžete si tak být jistí, že s Trivagem najdete svůj ideální hotel za tu nejlepší cenu.